Srpen byl skvělý měsíc, protože mě přišlo vyúčtování od E.ONu. Mám v současné době elektřinu od E.ONu. A já jsem spotřeboval pouhý 48 kW elektřiny od distributora ze sítě. Dost jsem byl s tím překvapený, protože srpen jako takový byl velmi slunečný měsíc. Jednak jsou i dovolené, jednak člověk hodně jezdí. A já jako majitel Tesly jsem vlastně veškerou tuhle elektřinu spál do auta, co to šlo, nehledě na to, že mám i domácnost celou elektrickou. Dneska jsme tady u Lukyho. Luky, představ se nám. Tak, já jsem Lukáš Flek, jsem social strategista, pomáhám tvůrcům a firmám v tvorbě a růstu na sociálních sítích a jsem videomaker. Dnešní podcast bude o fotovoltaice a o spotřebě a výkonu mojí fotovoltaiky za 8. měsíc, to znamená srpen roku 2024, a je opravdu se na co těšit. Tak pojďme se na to podívat. Tak, mě by zajímalo, srpen byl hodně slunečný měsíc, tak ano. By mě zajímalo, jak ho hodnotíš z hlediska fotovoltaiky celkově. Srpen byl skvělý měsíc, protože mě přišlo vyúčtování od E.ONu. Mám v současné době elektřinu od E.ONu. A já jsem spotřeboval pouhý 48 kW elektřiny od distributora ze sítě. Dost jsem byl s tím překvapený, protože srpen jako takový byl velmi slunečný měsíc. Jednak jsou i dovolené, jednak člověk hodně jezdí. A já jako majitel Tesly jsem vlastně veškerou tuhle elektřinu spál do auta, co to šlo, nehledě na to, že mám i domácnost celou elektrickou. No a zjistil jsem, že ve vyúčtování, to potom hodím tady do infografiky, mám něco přes 700 korun měsíčně platí za vyúčtování. No a viděl jsem to teda těmi 48 kW, vyšlo mi, že mi vychází kW na nějakých přes 15 korun, kterou já nakupuju. Když vezmu, že jsem soběstačný, tak jsem měl obrovské přetoky, které jsem pouštěl do sítě, ale musím říct, že jsem měl velikou vlastní spotřebu, a to hlavně do auta. Co se týká těch 48 kW, vychází to zhruba na spotřebu asi 1,5 kW pro domácnost, což si myslím, že to teda bere střídač, protože střídač, když je napojený do sítě a přestože jede fotovoltaika, tak on si stejně něco po troškách přicucává, to samé jako elektroměry a tady tyto další věci. Takže jsem s tím byl velice překvapený, protože viděl jsem, že konečně fotovoltaika má smysl, i když teda dnešní nebo současné léto bylo nadmíru krásné a sluneční výkon byl prostě jako celodenní. Minimálně pršelo, naprosto minimálně, takže sluneční svět byl od rána od 8 hodin, kdy sluníčko vylezlo, až do večera do těch 7-8, že jo, a potom už to na konci srpna zapadá. No, chtěl jsem se tě zeptat, spoustu lidí právě argumentuje, že fotovoltaika je úplně k ničemu, když není léto. To a že ta výroba je prakticky minimální, tak zajímalo by vzhledem k ceně fotovoltaiky, která pro spoustu lidí je poměrně vysoká, tak by mě zajímalo, má to vůbec smysl ta fotovoltaika takhle jako v zimě, prostě v době, kdy slunce... To je hodně zajímavá otázka, má smysl nejenom když je náře na podzim, ale i v zimě, ale jako kdyby celkově, protože pokud bych já nabil auto a jel celou domácnost od distributora, tak já ty peníze zaplatím tomu distributorovi. A takhle ty peníze já mám doma na střeše. Takže buď někdo to má, že to zaplatí celou částku, nebo někdo to má třeba na stavebko, využije k tomu dotace, ale ten balík těch peněz já bych zaplatil někomu jinému. A takhle to zůstává mně. A mně zůstává fotovoltaika, mně zůstává auto. V tomhle je to nejlepší. Navíc náklady, když jezdím zadarmo, tak mi to absolutně snižuje nebo minimalizuje náklady u elektromobilu na palivo. Je jedno, jestli je to Tesla, nebo budu mít Konu, nebo budu mít, já nevím, cokoliv jiného, Kia, nebo Hyundai, nebo jakýkoliv Škodovku, tak já prostě doma nabiju přes celý den a potom jezdím, jedu si kam chci. Takže každý můj výjezd z domu přes celé léto bylo palivo zdarma a v tomhle je to veliká výhoda. Co se týká podzimního počasí a takhle, jako je třeba i teďka, když už máme srpen za sebou a my to natáčíme, tak i když je zataženo, tak mi to teda dává nějaký 400-500 W, ta fotovoltaika. A já teda nabijím baterku v Solaxu doma.
a tím pádem jsem si soběstačný celý den i jakoby na domácnost, jo? Takže a v dalším potom vstupu tam budu vkládat video, kde mám rozebraný měsíce zpětně, to znamená srpen, červenec, červen a květen a takhle až do dubna, do března, kde vidí, jaký mám obrovský přetoky. Nehledě na to, že já jsem nabíjel denodenně auto, denodenně prakticky, i přesto jsem měl vysoký přetoky třeba 20 až 30 kW, které jsem dával do sítě distributorovi na výkup, jo, a ten výkup mám za korunu 20, takže pro mě je mnohem lepší tu elektřinu spotřebovat do auta, jezdit zadarmo tam, kam vyjedu, domácnost mi jede zadarmo, auto jede zadarmo, já myslím, že to je ideální volba takhle. Teď si projdeme tady výtěžek za 8. měsíc 2024. Tady je potřeba se podívat na to, kolik já jsem měl vlastní dodávku a výkon ze sítě, výkon do sítě. Vlastní spotřeba tady vidíš 5,5 kW výkon do sítě, tady vlastní dodávka, jo. Tady, kde jsou ty hodně zelené, tak jsem nabíjel auto. A tady ty oranžové jsou obrovské přetoky. Já už jsem celý léto opravdu neměl vůbec už to kam dávat, protože ten srpen jako měsíc byl obrovsky krásný a když tady vidíme potom ten roční výtěžek, že je tady nějakých 5 megawattů, tak je to prostě obrovský. Jo, celý srpen bylo nádherně a já mám tady obrovský přetoky, tady 21 kW, tady jsem spotřeboval, nabíjel auto. Tady třeba mám taky 20 kW, tady nějaký vrchol 30 kW jsem dal do sítě a vlastní spotřebu jsem měl 3. Tady jsem zase nabíjel auto. Přestože jsem nabíjel auto, tady vidíš, že jsem měl 25 kW spotřebu, domácnost a auto, tak je vidět, že i přesto jsem dal do sítě dalších 18 kW. Tady možná ještě více, do sítě 28, 30. Obrovský přetoky, obrovský. Takže jako mít sdílenou elektřinu na sdílenou komunitu je, myslím si, skvělá, dobrá věc. Doufám, že se to brzy povede všechno realizovat, aby se to dalo i sousedsky mezi sebou. Protože tady těch 30 kW zbytečně za levné koruny jako přetoky do sítě je opravdu teda hodně za ten celý měsíc. Když se podíváme na spotřebu tuto, kolik já jsem spotřeboval elektřiny, tak mi to vycházelo nějakých pár desítek kilowattů jenom, že jsem vytahal ze sítě. Jo, tady vidíš prvního, spotřeba ze sítě 0,25 kilowattů. Tady 3 kilowatty. Tady mám teda 23. No, tady jsou absolutně drobný, takže pokud já jsem počítal dobře, tak to vycházelo velice málo. A vlastní spotřebu ze sítě tady bral jenom Solax nebo nějaká elektřina nebo takhle. Jo, všecko dodávka, vlastní dodávka, tady taky vlastní dodávka, nabíjení. Jo, spotřebu, jo, tady ty vysoký zelený grafy. Tady netuším, proč mám spotřebu ze sítě 23 kW, ale zřejmě jsem asi potřeboval nabít auto a nebyl jsem celý den doma, abych ho mohl nabít se slunce. To znamená, že mi to vzalo, vypráznilo baterku v Solaxu 10 kW a pak teda mě to bralo normálně ze sítě, proto je tady velice, velice hodně. Jo, tady to krásně vidíme. Je vidět, že když má člověk fotovoltaiku a má baterky, Solax a podobně, tak je vidět, že ten systém, pokud svítí slunce i v noci, bere naprosto minimální kilowaty. Tady to jde vidět. Den po dní. Tady vidíš krásně. To byl nádherný srpen. Ještě jednou si tady přepneme tady na ty přetoky. A tady vidíme,
do sítě 15, tady 1,6, tady 7, 8, tady jo, zase svítilo nádherně slunce. To prostě, pokud je tady mám, a tady mám třeba až 31 kW, že jsem dal do sítě. To je všechno škoda peněz to dávat těm distributorům, protože oni to nakoupí od nás za pár kaček, pak to protočí, nahodím si na to 3-4 koruny a pak ti to prodávají. Takže pro ně je to strašný biznis, strašně obrovský biznis je to. Zkusíme se podívat ještě na červenec a uvidíme, co nám hodí, jo? A červenec je taky vrcholný, podívej se, jo? 36 kW, 28, 35, 32, 33, 34, 32. Tady to skáče obrovským způsobem všechno. Tady jsem to spotřeboval já. No a my se teďka podíváme na zase na tu vlastní spotřebu, kterou tady máme. Tak, tady vidíme, že už to mám víc, protože jsem tady nabíjel auto a to bylo proto, že jsem nebyl celý den doma. A takže jsem tahal ze sítě potom večer, jo? Což je škoda, jako to bohužel člověk neovlivní, když je venku krásné slunce a je doma. Když se podíváme na ty dny 2, 3, 4, 5, 2, 3, jo, tak tady slunce ani moc nesvítilo, aha, 2, 3, 4, 5, a jo, a to ani nesvítilo, až tady bylo trošičku. No ale zkusme se podívat tady na 18, 19, 20, 21. Jo, no tak tady byla dovolená, to jsem nebyl vůbec doma. Takže tady jsou proto obrovské, obrovské přetoky do sítě. Jo, tady byla dovolená, tady jsem nebyl vůbec doma. A tady už jsem potom zase byl doma, takže tady ta spotřeba je zase větší. Ale nádherné grafy, jo, tady ty žlutý, ty přetoky. Přestože jsem byl doma, tady jsem teda spotřeboval úplně všechno, nic nešlo do přetoku. Otázka je, jestli třeba ten jeden den nepršelo, protože tady není vůbec žádný přetok. Zkusíme se ještě podívat na červen, protože ten byl taky celkem pěkný. A vidíš, tady je 20, tady trošku málo, tady je 27, skoro 30, tady skoro 30, takže tady jsem to všechno spotřeboval. Tady asi možná taky bylo nějaký horší počasí. Podíváme se, kolik si vzala domácnost. Ano, tady to trošku tahlo ze sítě. Tady zase hodně nabíjel jsem auto. Když se podíváme na toho 2. června, na tu spotřebu tady, moment, takhle, spotřebu, teda ta výtěžek opky, tak pojď, tak už, no tak tady slunce svítilo málo a je tady málo přetoku, do sítě je tady jenom 1 kW. A já jsem spotřeboval všechno, protože jsem potřeboval nabíjet auto. Ale přestože já nabíjím auto, tak když ho budu nabíjet za 4 koruny za běžnou kilowattu se sítě a do toho pojedu 1 kilowattu zadarmo, tak mě vychází třeba kilowatta za 3 koruny a u teslácké nabíječky to mám za 10,50, u zlodějského Česu a podobně 13,14 nahoru, u Ionity 18 až 21 na rychlo nabíječce. No proč já bych jim to měl platit? Já jsem tady takhle krásně soběstačný. Podíváme se ještě na květen. Tady v květnu vidíme taky, že jsem nabíjel, že mám taky takovou typovou spotřebu. Tady hodně, taky domácí vlastní dodávka spotřeba. No a přepneme si, jak jsme měli přetoky a jak nám svítilo slunce. Chviličku počkáme, až se to aktualizuje. A taky jsou tady přetoky, jo, a celkem dost velké. 26 kW, 21, 22, tady potom méně, všechno jsem spotřeboval. Takže vidíš, že v těch vysokých zelených grafech, které tady jsou, tak já všude nabijím auto. Tady jsem dokonce měl přetok jenom 350 W. Jo, takže vidíš, že já opravdu denodenně, téměř každý den nabijím auto, protože hodně jezdím. Kromě pár dní jsem pořád někde byl.
když jsem spotřeboval elektřinu do auta. Celé léto bohužel už jsem nebyl schopný to i kam do auta dát, proto jsou tady ty přetoky vždycky, protože to auto už jsem měl plnou baterku a už fakt jsem to neměl kam dát. Dával jsem to všechno do těch přetoků. Pokud se ještě zkusíme podívat na duben, jak nám vypadal. Tak počkáme, až nám to tam skočí. Tak už i v dubnu byly přetoky. Přestože jsem nabíjel, tak jsem stále měl i v dubnu přetoky elektřiny. Podívej se. Vidíš? Tyjo, tady jsem dal do sítě 10 kW a spotřeboval jsem 26. No podíváme se na toho 23. a to v dubnu. Tady mám spotřebu, vlastní dodávku domů. No, to bylo nabíjení auta. A ještě svítilo slunce a ještě jsem byl schopný dát do sítě. Tady vidíš, že je to takový krásný grafik, tady tenhle, protože ta fotovoltaika mi vyrobila nějakých bezmála 37 kW elektřiny a nabil jsem si auto, spotřebovala to domácnost a navíc jsem ještě dal 10 kW do sítě. Tady vidíš, že běžně mi domácnost vezme 8 kW za den, 7, 8, 6, někdy víc, tady zase nabijím. Jo, v průměru těch 7, 8, 7, berme 7 až 10 kW prostě mi to vezme. V průměru ta domácnost záleží samozřejmě, jak se vaří, jak se pere a podobně. Podíváme se na září. Tak 1. září bylo naprosto nádherné. Vlastní spotřeba domu byla 3 kW a přetoky. Jo? Tady jsem zase nabíjel. No a tady už jde vidět, jak to padá, jak to hodně padá. Přepneme si tady. No, tady už vidíme, protože začalo to blbé počasí, pak tady byly v tomhle víkendu ty povodně a já jsem tady zase nabil auto a povodně byly, takže v slunce nesvítilo, pršelo, no ale tady potom už se zase začalo počasí zlepšovat a tady i když jsem nabíjel, tak jsem měl spotřebu ze sítě, že mi to nešlo z fotovoltaiky. Podíváme se ještě třeba na březen, co nám to ukáže. Tady je to hodně špatné, tady bylo nabíjení, mince taky jezdí. Výtěžek, no fotovoltaika v březnu už vyrábí, tady celkem vyrobí nějakých 15 kW v průměru, podle počasí samozřejmě, někde víc, někde míň, takže 10 až 15 a tady na konci března už to leze, kdy začaly ty nádherné, krásné dny sluneční a vidíme tady, že vlastně v březnu fotovoltaika vyrobí v průměru polovinu toho, co vyrobí v létě, v ty nádherné, krásné, slunečné dny. Musíme brát ale v úvahu samozřejmě i to, že fotovoltaika, pokud je chladnější a to slunce je mírně nižší, tak v tom větším chladu ona má vyšší účinnost. To znamená, že když ty solární panely jsou napečené na 50 stupňů, tak nejsou schopny dát svůj 100% maximální výkon. Zkusíme se podívat ještě na únor. Tak a tady i v únoru to trošičku jelo, tady dokonce v únoru krásné počasí, taky 15 a jinak jenom drobné, jo, a samozřejmě, že vlastní spotřeba je potom velká v únoru, jo, nabíjení auta, tady ty velké skoky jsou prostě nabíjení auta. No, vidíš, já tady se 43 kW, tady jsem měl, takže je tady toho opravdu hodně. No a ještě si dáme teda leden, když jsme zasněžení, podíváme se, jaký je ten výtěžek,
A i v lednu dá se udělat 10 kW. Samozřejmě tady jsou nějaký 3-4, tady to minimum, tady to úplně minimum. Záleží samozřejmě, kolik je sněhu, jestli jsou panely odtáté, slunce je velice nízko. Tady vidíme, že za tento rok mám výtěžek 5 MW, což si myslím, že je úplně nádherná věc na tu fotovoltaiku, co jsem z toho viděl. A tyhle těch 5 MW, když vezmu, že 1 MW je za třeba 4 koruny, průměrná cena, takže 20 000 korun jsem ušetřil, 20 000 korun jsem ušetřil za reálně nějakých téměř 9 měsíců s fotovoltaikou v průměru. V průměru, které já bych zaplatil někomu jinému. A já myslím, že to je dobré. Pokud ještě vezmu v úvahu to, že nabiju auto a sečetl bych si všechny ty dny toho nabíjení, kdy já nabiju buď zadarmo, anebo za 4 koruny a neplatím 10, 12, 16 korun z nabíjení, tak ten zisk roční není 20 000 korun, ale je mnohem vyšší. Bude tak kolem 35 000 korun vzhledem k tomu nabíjení. Takže to jsou další úspory, které já neplatím za palivo někomu jinému, protože si to nabiju z domu za elektřinu, kterou mám zastropovanou, anebo z fotovoltaiky. No. Hele, prosím tě, spoustu lidí by podle mě zajímalo, jak je možný, že je ta kilowata tak drahá na tak malou spotřebu. No, problém je to, jsou hlavně poplatky, distribuce a tady ty věci. Stát to nehorázně zdražil. A když si vezmeme před rokem a dvouma, tak já jsem měl spotřebu na svém domě kolem 1500 korun měsíčně, no a teď mám 800 korun poplatky jenom za 48 kW, takže to vychází přes 15 korun. A takže lidi paradoxně, čím víc šetří, tak tím ta kilowata vychází dražší. Ale opravdu výhoda je mít tu fotovoltaiku a být soběstačný. Protože já musím všechno spotřebovat a ideálně je, že abych to neprodával ani přetoky do sítě. Protože pokud já prodám nějaké přetoky do sítě i za korunu 20, tak se na nabíječkách třeba Tesly za to platíme 10, 50 až 11 korun. Ale přesto to auto, ten provoz elektromobilu vychází velice levně. Tak jak to bylo vidět v té infografice, v tom videu, kde jsem vysvětloval v Solaxu ty jednotlivé měsíce, tak na to, že jsme Česká republika, ta fotovoltaika se opravdu vyplatí. Jo? Sám víš, doma to taky máte, takže to používáte ve vašem domě. Takže i tvoje rodiče přemýšlí taky ekologicky samozřejmě a snaží se šetřit na domácnosti, na tepelném čerpadle, na vytápění elektřinou a podobně. Takže je to úplně skvělé. Navíc ta fotovoltaika i v létě, kdo má tepelné čerpadlo nebo elektrický boiler, tak ohřívá vodu zadarmo. Mě by docela zajímalo, proč si myslíš, že ono obrovské množství lidí má vlastně strašně negativní postoj k elektromobilům, k fotovoltaice a celkově ke všem obnovitelným zdrojům energie. A tak by mě zajímalo, proč si myslíš, že to tak je, co proti tomu vlastně většina lidí má. Rozumím tomu. Jsou dvě věci. Jedna věc je jednak můj názor, co si o tom myslím, a druhá věc je strach lidí. V první věci vezmu ten názor, co si o tom myslím. Protože současné automobilky mají dost problémy s elektromobily a fotovoltaika a tady ty věci a já sleduju dost, že Čína válcuje celý svět svým přístupem elektro. Ale pořád tu nějaký komentáře negativně, že fotovoltaika ne, elektroauta ne. Myslím si, je to můj osobní názor, že tady ty trolské příspěvky a podobně jdou směrem z Číny přes překladače, přes všecko a automaty to tam hází. To spíš z Ruska, podle mě. Je to možné i z Ruska. Čína bude mít teďka v těch elektromobilech hrát velkou roli. Samozřejmě. A já třeba osobně bych si čínský elektromobil nikdy nekoupil. Taky ne, taky Číně, ne. Ale samozřejmě osobní zájem Číny je nerozvíjet fotovoltaiku a elektromobil tu v Evropě, protože ona potom nebude mít prodeje. To je můj názor. Další názor je to, že lidi se bojí změny, protože tady žijou tolik let, celý svůj život ve fosilním světě. A vlastně teplo a světlo si vyráběli tím, že něco hořelo. Posouvali se autem, že něco hoří. A lidi se toho neumí zdát.
Já když vezmu moje malé dva kluky 4 a 7, tak pro ně vůbec není problém, žádná fotovoltaika. Čumiju mi na ten, co tam mám, ten Xolaxu takový displej. Auto, elektromobilita, vůbec žádný problém. Těší se na nabíječky, líbí se jim elektroauta, rvou se o kábliky, nabijou, vůbec žádný problém. Řeknu mi, tačko, vystřel to, tady zrovna nikdo není v rámci možností, které jsou na dálnicích, takže to vystřelíme, jedeme. Takže v tom není vůbec žádný problém. A lidi se samozřejmě bojí. Já když dělám jízdy s lidmi s Teslou, kteří si mě objednají, tak já jim vysvětluji tady ty různé důvody a rozdíly mezi spalovacím autem a elektromobilem. Oni si to potom všechno vyzkouší a zjistí, že můžou jezdit zadarmo, když mají fotovoltaiku, můžou mít elektromobil, jezdí úplně taky zadarmo, když nabíjí, nebo s minimálními náklady a s žádným servisem. Ale lidi se musí přepnout. Je těžko přemluvit staršího člověka, který celý život jezdí ve spalovacím autě a furt se tím zabývá a řeší tyto paliva, aby on najednou zjistil, že tohle nemusí. A taky jako náklady na údržbu a tady ty věci, protože pokud já jezdím zadarmo, tak neplatím státu žádný daně a jsem sám sobě soběstačný. Tady v tom videu v předchozí části jsme viděli, že jaké poplatky se platí za distribuci a tady ty věci, ale pokud já tu elektřinu spotřebuju pro sebe a nic mi neleze ven, no tak já žádnou distribuci nikomu neřeším a ty peníze mi zůstávají doma. A jsou to desítky tisíc ročně pro každého člověka, když je soběstačný s elektřinou i s elektromobilem. Já myslím, že tohle je naprostá budoucnost a těm všem ostatním firmám, kteří jsou v tom zaujati, včetně státu, se to samozřejmě nelíbí, protože přichází o své peníze. A mně zbyde desítky tisíc doma pod polštářem, které já nemusím někomu zaplatit za to, abych doma stejně svítil, abych měl teplné čerpadlo, měl ohřev vody, aby jsem se posouval stejně jako ty ve spalovacím autě nebo kdokoliv jiný. My ujedeme stejnou část vzdálenosti, ale mě to stojí o 2/3 na palivo, na provoz, všechno míň, nehledě na to, já když doma nabiju ze slunce zadarmo, což je úplně skvělé. To právě podle mě z velké části, jako například Arabské Emiráty, budou mít obrovský problém, když přejdeme na čisté. To je zajímavá otázka, protože když se nad tím tak zamyslím, tak není to jenom Čína, která chce prodávat svoji elektroniku, kterou si okopírovala, co Evropani vyvinuli, Amerika, ale samozřejmě to budou i Arabové, protože oni vlastně velká spotřeba spalovacích aut, Evropa, všechno. Teď ty přípravky, které se dotohly, oleje, údržba, prostě všechno, co do spalovacího auta jde, je z ropy, aby to auto vůbec jezdilo. V zimě, v létě tam dáváme přípravky, aby tam nebyla voda, tady ty věci, lepší palivo, líp to startovalo. Takže opravdu si myslím, že je možná zamotaných tam více věcí, nejenom Čína, ale i tady ty arabské státy. A samozřejmě všichni, co jsou na to navázaní, všichni z toho mají zisky. Od těžení ropy až po stát. Jo? Když vezmeme, že jenom 60% ceny paliva, nafty, benzínu má stát na spotřební dani, plus DPH, plus další věci, plus zisky firem, no a plus nákup ropy, že, která jede přes celý svět, takže já myslím, že tam je toho hodně. Určitě si všiml, že proletlo internetem, tady dám nahoru do infografiky, že člen představenstva Fordu se byl podívat v Číně na elektromobilitu, no a píšou, že velice žasnou, že Čína je úplně někde jinde. Takže já se ani nedivím, že Evropa a Amerika chce clí a různými zákazy Čínu zbrzdit. Ale ono je to logické, protože Čína samozřejmě využila technologie Tesly americké, že tam se to vyrábí, takže to snaží jenom okopírovat. No, ti to vylepšit, přesně tak, jo. A dát tomu nějakou tu přidanou hodnotu. A samozřejmě se celá Evropa i Amerika bojí špehování kamer, které jsou v elektromobilech. Jo, to je dneska takové veliké téma. Ale Čína samozřejmě taky řešila svoje emise a začala to řešit už dříve. A já teda se vůbec divím, že Evropa není schopná tady ten systém Číny, který funguje, zase obráceně okopírovat. Ty časy, že Evropa a Amerika byla v něčem technologicky vepředu, pokud pominu čipy a podobně, tady ty technologie, tak Čína z hlediska elektromobility valcuje celý svět. Jo, tady je úplně evidentní, několik typů automobilů, chli tam elektroauta, jednoduchá, složitější, lepší. Někdy ty jejich výbavy těch elektromobilů jsou až přehnané, že možná i arabský šejk, už by to na něho bylo moc, čeho tam všeho možného je. Ale tady jde vidět, že lidi jsou tam chytří, jdou za svým cílem. A další problém je, teda i vidím v tom, že
jsou pořád členové představenstva Ford, Volkswagen, Mercedes, BMW, kde jsou tam staří dědkové, kteří žili ve fosilním světě celý takže svůj život přemýšlí. A oni neuměli takhle přemýšlet. Jo. Já bych je tam všechny vyházel a dal to, taky bych být těma automobilkama okopíroval ten systém Tesly nebo nakoupil od nich ty technologie. Teď Tesla přeci nabízí, Musk nabízí ostatním automobilkám motory, baterie, celý ten systém, oni to nechcou. Protože jim zase těch pár pánů nahoře o jejich osobní zisky, o tom to je. No, propustil hromadu lidí, ale je potřeba mít pro ně práci, jo? Naučit se. Jo? Stačí se zapojit do Gigafactory, jak to tam funguje. Absolutně něco neskutečného. Teďka přijdou roboty, kteří tam budou pracovat, možná přijdou autonomní auta už. Jo? Já to vidím třeba v Tesle, že taky to povoluje. No a Tesla má teďka údajně tento nebo příští měsíc představit autonomní robotaxi, takže to bude úplně vepředu, no a zase se očekává, že to Čína možná okopiruje, no doufejme, že ne, no. Takže ten technologický vývoj elektromobility jde strašně dopředu, no a my, když si vyrobíme elektřinu sami, což Tesla taky, vlastně ty úložiště a fotovoltaiky, dokonce i krásné střechy má v Americe, tak si myslím, že tohle je budoucnost. Líbí se mi, že některé české firmy už se snaží zase od Tesly okopírovat klasické tašky na střechu, které jsou jednotlivé na fotovoltaiku. Protože my máme normálně veliké panely, které dáváme na střechu, našrobujeme a zase musíme řešit, jaký je podklad a tady ty věci, rekonstrukce, jasně, takže jasně. Ideálně provést rekonstrukci celé střechy střecha, a dát tam, která je... A dá tam celou tu střechu fotovoltaickou. My jsme omezeni velikosti panelu, já nevím, 2 metry na 1 metr, a když já si tu střechu těmi jednotlivými taškami obskládám celou i nějaký domečky, buliky, které tam mám, tak mám ten výnos úplně někde jinde. Ale zase problém, nevím, jak je to řešený v Americe, ty jejich přetoky, protože u nás se nás zase snaží všichni okrást, protože když já dám přetok za 1,20 Kč a pak nakupuju domů elektřinu za 4,50 Kč, možná i tu moji samou, kterou jsem jim přeprodal, tak je to prostě strašně drahé. Stát to chce zase protočit a zase na tom vydělat těžké peníze. Co si myslíš o emisních povolenkách a nekvalitních palivech? Emisní povolenky jsou veliký biznis, protože vydávají se, aby státy mohly kouřit a tady ty věci. A samozřejmě zase, když omezijou své skleníkové a plyny, no tak zase mají emisní povolenky a zase je můžou potom prodávat a stát zase vydělává peníze. Tady je evidentní, že stát je možná trochu nasměrovaný tímto směrem, protože jednak Evropská unie spoplatňuje nová auta kvůli emisím, jednak i z nařízení státu nebo z nařízení Evropské unie i stát chce spoplatnit paliva jako takové. To znamená, že je to veliký biznis, no a lidi se spalovacími auty budou jezdit za chvíli mnohem ještě dráž, než o 2/3, než teda lidi, kteří mají fotovoltaiku a jezdí elektroautem. Protože stát uvažuje nad tím, že dá daň na palivo až skoro 10 korun na litr paliva. Takže to nebude 60%, třeba, já nevím, z těch 40 korun to vychází 30 korun, ale bude to už 40 korun pomalu a to je opravdu hodně. Je to dost veliký biznis, ty emisní povolenky. Další věci, samozřejmě nekvalitní palivo, protože já jestli nabiju elektřinu tady ze zásuvky, co máme napojené ty světla, jo, tady ve studiu, nebo to nabiju ze superchargeru, nebo to nabiju z fotovoltaiky, nebo to nabiju v Německu, nebo v Rakousku, v Polsku, nebo tam kam pojedu, tak pořád mám ten typ elektřiny stejný, jo, to znamená, já tam mám danou elektřinu s danou frekvencí, s daným výkonem a je to v té baterii, nejde to ošidit, ale palivo je všelijaké různé, musí mít tam různé síry a tady ty věci a jsou obrovské pokuty za to, jo, teďka tady byl Orlen, zase jsem četl na internetu Robin Oil, dostali několik desítek tisíc korun pokuty za tohle a je vidět, že i tyhle paliva se pančují, no a my s tím jezdíme. Takže já zaplatím za palivo 40 korun za litr a ono mi nejde tak, jak mám a ještě mi ničí motor. Jo, takže ta elektromobilita tohle všecko odsouvá absolutně na bok. No a já mám jistotu, že mám kvalitní elektřinu, normální, pohodovou, typovou. A navíc, i když nebudu mít fotovoltaiku, tak jako palivo elektřinu, když to mám zastropované od státu třeba na 2 roky, i kdyby za 4 koruny, tak já jezdím 2 roky pořád za stejné peníze, když doma nabiju a nemám z fotovoltaiky. A já pojedu na benzínku, jednak oni se mě snaží okrást na té benzínce, protože zdražují na Vánoce, na léto, na všechno. Tam někde vyletí, nedej bože, raketa a benzínka okamžitě zdraží peníze, že? Ještě ta ropa tam ani nedojede.
jednak nekvalitní paliva, jednak musím jít zase na té samé benzince, musím kupovat fosilní přípravky, abych to tam nalil. Takže to obrovský biznis s těmi auty a já tohle všechno prostě platit nemusím. A mám se výborně. No a jako pokud jde o země mimo Evropskou unii, tak tam je to úplně šílený. Já byl teďka v Albánii, tam to mají úplně vykuchaný. Tam ty prostě AdBlue neexistuje, pomalu velice často ani filtr pevných částí tam nemají. A to je jako, tam člověk, když jde po, přes přechod, to je úplný dým, modrý dým a bordel. Mm-hmm, mají jako hlavně tady udělají mnohonásobně větší bordel. Jo, no je prostě to taková je trošku to asi zaostalejší země a tam to takhle jakoby není. No takhle máš všude Indie, jo, prostě je to... V Indii vlastně taky, i když Indie je rozvinutá zase jiným způsobem, ale jasně. Tak ta automobilová technologie tam prostě není, no. Je to takhle těžko. Tak, no. A nákladní auta, osobní auta, všechny tam jako jezdí bez toho, bez... Bez AdBlue. Bez AdBlue? Jo, jo? Všechno. Drsný teda. Brutální smrad, je to prostě... A příroda je tam jaká? Jo, plná odpadku. Oh. Takže jako prostě... Takže tam nefunguje víc věcí jako... No, ale hlavně finanční gramotnost těch lidí tam je prostě. Oni jako žijí v polorozpadlých chatrči a mají parkoviště, na tom mají Mercedes. Aha. A AMGčko a hned vedle toho mají... S vykuchaným filtrem. Ano, přesně tak, přesně tak. Takže taková celkem drsná země, no. Takže je to docela, docela drsný. A oni elektromobily mají zároveň i, nebo minimálně u Tesly, strašně jednoduchý servis, jo? Že tam je to, pokud vím všechno... Ano, Tesla má velice, nechci říct levný, anebo žádný servis, protože do 100 000 km ujetých vlastně Tesla nechce, aby si vůbec přišel na jakoukoliv prohlídku. A odpadá tam řešení jako neustále výměny oleje, pak nějaký turba, ty fosilní přípravky do nádrží, nic takového tam není, ani výměna oleju v automatu a podobně. Jo? Je to prostě ideální auto, protože je tam čistě jenom elektromotor, téměř bezúdržbový, Tesla jako taková to samé. No a já jediné, co liju do Tesly, je voda do ostříkovačů, jinak se o to nestarám. A jednou za dva roky vyměním kabinový filtr, a tam jsou ještě dva, v tom takový veliký, v té Tesle 3. Takže v tomhle je to úplně perfektní, jako pokud já mám zase někomu platit za údržbu a tady ty věci, to jsou další peníze k těm palivům, nehledě na to, že šetřím brzdy, mám tam na to už přes 110 000 a mám pořád původní brzdy. U spalovací auto už bych je destičky nebo kotouči už dávno měnil a jsou to další desítky tisíc peněz, korun. Takže je vidět, že elektromobil je budoucnost a neživí to všechny ty ostatní, kteří se od těch servisů, údržby a všichni na tom jako na tom pracují. Ušetříš, když ten elektromobil využíváš dlouho, tak... Trochu vidím problém v tom, že současní automechanici za 10 let si myslím, že nebudou mít co dělat, protože když tam lidi nebudou jezdit na výměny oleju, na servisy, na turba, na tyto věci, tak celý svět se bude muset, ten celý systém v Evropě přeorganizovat na elektromobily a klasičtí automechanici budou muset přejít i na obory elektro nebo se přiučit. No, ale tím by zase měla začít nová mladá generace těch automechaniků a takhle už prostě vyrůstat, jo? Protože samozřejmě podvozek, brzdy, tohle je tam pořád stejný, karoserie to samý, ale ta motorová část tam není, tam je prostě prázdný kufr. No kvůli, celkově kvůli vývoji se často musí spoustu povolání prostě ořezat nebo úplně zrušit. To je pravda. Jo, prostě teďka s příchodem umělé inteligence, to je jako... To bude ještě úplně jiná, že jo? Jak bude umělá inteligence. Ale Tesla už to v sobě má, protože Tesla se učí jednak přes ty kamery Vision, tak, aby ta kamera snímala jako lidské oko, což je perfektní, no a je to nahrané v tom Optimusu, v tom robotovi, v řízení, což si myslím, že je lepší než ultrazvukové senzory, které jsou na původních Teslách, protože my oko nemáme žádný ultrazvukový senzor, ale my vidíme, učíme se přes oko jako Vision, takže by to mělo být tímto směrem správně nasměrované. Myslím si, že to je dobrý směr. Kombinace s AI a takovými kamerami je to ideální řešení. Napodobit chování lidí, pohyb lidí, snímání očima, tak jak my vidíme, úplně stejně. To je podle mě budoucnost tady tohle dopředu. Tak, dnešní podcast je už u konce. Probrali jsme tady veškerá důležitá témata, co se týká mojí fotovoltaiky, letní spotřeby a elektromobility. No a my se spolu, Lukáši, sjedeme zase u nějakého dalšího tématu příště. No a zase těšte se na nás a nezapomeňte dát like a odběr. No a sledujte Lukášu v Instagram.